Je tady další díl pořadu Otevři si Plzeň. Dnes pro vás mám pozvánku na mimořádný projekt Umělec a totalita, na představení nového cirkusu a také na polské dny. Tak se dívejte až do konce. 17. listopadu v Den boje za svobodu a demokracii se v Plzni představí mimořádný projekt nazvaný Umělec a totalita. Nejstěžejnější část se tady koná na Fakultě designu a umění Ladislava Sutnara ve 20 hodin. Stěžejním dílem je tedy výstup Českého noneta a Plzeňské filharmonie, kde zazní nonet Rudolfa Karla a symfonie číslo 4 Dmitrije Šostakoviče. Obě tyto kompozice mají tedy jeden společný rys, a to je Rusko, a budou tedy rozparcelovány na jednotlivé věty a proloženy rozhovory a přednáškami, o které se postarají historici z Ústavu pro studia totalitních režimů v Praze. Vstupenky na koncert, propojený nejen s mluveným slovem, ale i s videoprojekcí, si můžete zakoupit na portále Plzeňská vstupenka nebo v informačním centru na náměstí Republiky. S rokem 2015 se chýlí ke konci i sezóna nového cirkusu. Tentokrát přijel do Plzně francouzský soubor Acore Acro. The show is called Klaxon because naše show se jmenuje Klaxon, protože jsme tím názvem chtěli vyjádřit, že je to spojení emocí, hudby, něčeho, co upoutá pozornost. Když na vás zatroubí někdo na ulici, tak se hnedka ohlídnete. Je to takové živé a přesně taková je i naše show. Své šapito rozložil soubor v Unišovské ulici u nákupního centra Globus. Na představení plné akrobatických čísel se můžete vypravit v pátek v 19 hodin a v sobotu a v neděli od 17 hodin. Polsko bude jedním z posledních evropských států, který se v Plzni představí v rámci programu Evropského hlavního města kultury 2015. Literární pořad polského spisovatele, koncert úspěšné zpěvačky žijící v Česku i polský filmový víkend. To vše přiblíží v depu 2015 naše sousedy, jejichž město Wroclaw přebírá pro příští rok od Plzně štafetu Evropského hlavního města kultury. Polské dny, které se odehrají od 26. do 29. listopadu, uzavře českopolská mše svatá, kterou bude v katedrále svatého Bartoloměje sloužit plzeňský biskup František Radkovský. Z dnešního dílu pořadu je to všechno. Už za týden ale pro vás budeme mít další informace o tom, co se děje v Evropském hlavním městě kultury 2015.